Zdarec lidi, tady zase já Bonbič a dneska jdeme hrát Pokémon Café Remix. V dnešním díle asi budeme hlavně dělat jednu věc a to je to deliver zdarma. Tak koukej, koho dostaneme. Jumpera. Ok, nice. Ty si zaslouží screenshot, ok, nice. Můžeme teďka samozřejmě normálně hrát. A hned se to chce pana otestovat jumper, ok. Ok, tak tohle si můžeme rovnou, když budeme 4 zamíchance, co už máme. Nice. Jaký den odměny, nice. Okay. Ok, tak teďka v eventu eventní hupa, což je hodně dobrý, já to nevím, jestli stihneme. Ok, mám tady nějaký úkol splněn, takže to se mu vyzvednu. A jdu asi se normálně hrát teďka. Kádra Virstiny dáme. Samozřejmě. Ok, tak tady ještě toto povyzvedneme. Odměny z toho, ok. Tí 15 minut se ještě necháme stranou. Jo, nice.
OK, takže druhý než nový pokáž. Taky by screenshotuju. A jenom asi dnešní poslední level. Chtěl si pomalu vylevlit. A tady tyhle ty blbosti už. Levlící asi ne, nebo jo, jenom jednu. Tak já takhle vylevnu nerovlatá. Třeba. Proč ne, no? A jsi tady vysunuješ tohoto odměnu a bude pro něco všechno. Příští díle teda zkusíme udělat toho hupu. Nevím, jestli ho stihneme, ale OK, já se na to chci ještě podívat tady. Tak to asi nedám, se obávám. Můžeme kolik by nás stál lupen, jo, docela dost. A za zkoušku nic nedám, takže to můžu zkusit, no. Tak zatím čus.